Tak přeju vám krásnou sobotu. My teď akorát vyrážíme s Tém a Zonzou na procházku a ještě s náma bude Honzův spoluhráč a jeho přítelkyně, kteří mají taky francouzského půldočka, to je Huga, tak se kluci tak jako aspoň společně unaví a budeme mít od nich odpoledne trošku klídek. Tak my vyrážíme a na sobě mám teda dneska takhle šedý svetr ke krku, džíny, tady ten medvědí kabátek a čepku, asi se zmuště nějaký polobotky, je tam dneska docela zima. Doufám, že jsem nebyla v tom prvním záběru moc přesvícená. Já se vám teda ozývám až takhle později, něco okolo 6:30, ale po té procházce jsme byli nějaký vymrzlí a Honzo pak vytáhl na sedačce, já jsem tak jako vedle něj ležela, ale úplně jsem nespala, ale nebylo co natáčet. On je teda teď momentálně na tréninku před zápasovým, protože si teda hrajou a my jsme tu tak jako s Teušem pouklidili. Já jsem teda se stříhávala ten vlog, co uvidíte vlastně předtím. Teď ho akorát nahrávám, ono mě vždycky přijde, že o těch víkendech mi pak ho nahrávám později, protože ho většinou v ten pátek nestříhám, protože si chci dát jeden večer tak jako oraz, i když vím, že pak mě čekají v jeden den a pak se stříhávají dva, ale prostě včera úplně na to nebyla nálada a energie, takže jsem to tady dělala, pak tam ještě musím nahrát miniaturu a ještě tam dopsat nějaký věci. To už mi tady teď chrápe, nevím, jestli ho slyšíte. A já jsem si pouklidila kuchyň a abych ji teda neměla čistou, tak jdu dělat poslední cukroví letošního roku pro mě. A já teda budu dělat znova perničky, protože ty u nás zmizely úplně jako v cukuletu. Včera i jak jsem je donesla ty lence, tak mi se bych říkala, že mu hrozně chutnají, tak jim pak možná ještě jich pár hodím, aby tam měli. No a ještě se chystám na, jak se tomu říká, kuličky se slaným karamelem, obalovaný v kokosu a vevnitř vlastně mandle. Je to něco jak na způsob toho Rafaela, ale tady máte ten karamel a tu sůl teda navíc. A pokud budu mít energii po tomhle všem ještě dneska, tak se chystám na ty moje košíčky, které se mi nepovedly, ale koupila jsem si tady tyhle malý papírový a mám zbytek těsta ještě v lednici, tak bych to tam ještě do toho napadlala a udělala. Ale to fakt jako neslibuju, protože jsem z toho fakt byla minulej, nebo teď v týdnu na začátku fakt jako hodně zklamaná, že mi to prostě nevyšlo ani jedno a hrozně jsem se na to těšila. Tak to když tak uvidím, no nevím, jestli na to budu mít sílu, jak říkám, už je něco 6:30, takže tak, ale
Akorát se mi tu teď vaří ten karamel, protože jsem prostě karamelový salko nikdy nesehnala. Takže mamka mi poradila, že ať si ho uvařím v hrnci s vodou. I když jsem si to dávala na do Google, jak udělat salko karamel, tak tam psali ponořit, úplně celý musí být, úplně celá musí být ponořená ta konzerva. A tak hoďku a půl až dvě hoďky to vařte a pak to nechte schladnout a máte z toho karamel. Takže to je takový tip, kdyby náhodou někdo potřeboval, protože já jsem ho fakt nesehnala, byla jsem asi ve třech obchodech a prostě nikde ho neměli, tak jsem říkala, že už na to kašlu a že se ho prostě udělám doma, takže mi se to teď tady vaří. A jak si můžete všimnout, tady na mém screenu na telefonu, tady mám vyfocený recept. To je recept mojí babičky a dělá ho i moje mamka, dělá ho i babička samozřejmě už několik x set let, už prostě je vidět, jak když to člověk ty kuchařky používá, že už je to tam trošku smazaný. Ale je fakt jako výborný a nikdy se mi nestalo, že by nebylo měkký a ani nebylo jakoby, že je příliš tvrdý. Prostě záleží pak i na tom pečení, musíte si to hlídat. Co tam teda bude, já vám to možná řeknu teď. 400 gramů hladké mouky, pak tam je 75 gramů másla, 140 gramů moučkového cukru, dvě vajíčka, lžička jedlý sody, aby byly taky trošku nadýchanější a perníkový koření a ještě dvě lžíce medu. Já už mám teda asi jenom tady tenhle od Honzový babičky, co nám dala, tak to snad bude v pohodě. Co se týče té soli, tak prostě jsem si dala trochu, zamíchala jsem to, ochutnala. A je hotovo. Tak, kuličky hotový a jdu se mrhnout do těch perničků. Thank you.
Tak, nakonec jsem to myslela jinak. Vydala jsem ty nepovedení košičky a nastrkala jsem to do těch papírových. A teď to jdu zalít karmelem a nahrudám tu mandli, tak snad to půjde.